Posraná hra, bo na piču to je. Tady i... Ja... Wow. Ty pičo. Ne, kámo, ne. Ty pičo. Wow. Jak si tam drandil prostě a pak si řekl, je Isuna, tak já se na ní otočím a zabiju jí. Jo. Ajaj. Čo je to? Ne, kámo. Běž do prdele, vole. Běž do prdele. Já se tady s tím seru a tady ten plzeňský kluk, vole, si k tomu na večer na chvilku sedne a... Kámo, to je smutný. Tak co? Kurva. Everything is fine still. Good. How are you getting on with your mission, by the way, mate? How are you? Where are you up to, babe? Jím a v kočtru co ti vítka na máte? Jím? Jo. Čeho s najednou hečkem? Amorek 458 metrů. Fakt? Jo, jo. 9-5 střílí Hčka, protože proč? Protože mu. Au. Ty se tenskou nemáš problém, ne? Ne, ale ono víš to, ono přes to laguje. Je, hustička 1006 do bočku. Je, SU 100. Dostane Hčkem do boku za full? Ano. Ty jsi lůza. Já to trefil, tuhle ránu. Víš co, mám 37, víš co. A můj tým, a cože, tady jsi tí tanky. Shit. Kamo, nahoře máme kamarády. Lůzák mě odsinkal. Teď už... Jenom, že mu to vyjde. Ještě raz, mi může pěch. A go help, pojď to. Jo, tady tank? Oh, viděli jste, kdy se spotli? Je tank? Viděli jste, kdy se spotli? Další ghost shell, další ghost shell, do piči, co to bylo? Co to bylo? Jsou disky jako úplně taky strašně OP. Nabouchaným hrdinou, on byl v nějaký drobné bitvě, bychom to hráli asi trošku taktičtě, ale tohle je taková úvodní bitva, kde nemůžeme nic moc získat ani ztratit, takže... Vidíme, už si nepamatuji. Timo, what did you die? Because oh. Motherfucker. He's so bad, so you can't expect some, I don't know. No, he's not bad. He's better than you. Oh. Rip. A tohle to je, má jako super tak nějak všechno. A ještě LOL si mrtvý. Nějaký rage quit.